Možná jsi teďka v situaci, že tě podvedla tvoje přítelkyně a cítíš se hrozně. Cítíš se naprosto zdrcený, máš doslova příznaky, že ti na zvracení, chce se ti zvracet. Nemůžeš spát, nemůžeš jíst, prostě cítíš se příšerně na dně. Ještě k tomu všemu, tvůj mozek pracuje snad na 200%, přemýšlí nad různými myšlenkama a ptá se sám sebe, jak je sakra možný, že se tohle stalo. A věř mi, že já tuhle situaci a tenhle pocit dobře znám, protože v minulosti jsem v tom byl opakovaně taky. Zažíval jsem to, takže vím, co je to za hroznou bolest. Ale chci ti říct v tomhle videu tvrdou pravdu. Pravdu, která se ti možná nebude líbit, ale pravdu, která ti může pomoct. Takže pojďme se na ní podívat. V podstatě jsou dva možný scénáře a dva hlavní možný důvody, proč tě tvoje přítelkyně, možná už bývalá přítelkyně, teďka podvedla. Ten první z nich je takovej, že jsi byl s někým, kdo neměl vyřešenou svoji vztahovou minulost. To znamená, ty jsi se natlačil do vztahu s někým, kdo vlastně ještě nebyl na vztah připravený, nebo minimálně ne s tebou. A ta holka udělala to, že si to nějakým způsobem kompenzovala. Možná tě podvedla s jejím bývalým, nebo tě podvedla s někým úplně novým, aby si to v hlavě sabotovala a mohla si to obhájit nakonec, takže s tímhle to asi nemá smysl, musím se vrátit ke svému bývalému. Ale ten výsledek je stejný. Ty jsi tu do té chvíli ten, kdo byl podvedený. Pak je tady druhá možnost, a to je ta, že vztah na začátku vypadal skvěle, nebo i nějakou dobu, ale ty jsi na tu holku absolutně nezdravě fixoval. A tohle je velmi častý a často to vidím u lidí kolem sebe nebo lidí, kteří za mnou přijdou, požádají mě o radu, tak vidím, že jsou na tu holku nezdravě fixovaný. To znamená, ta holka už nevěděla, co má dělat, aby si to nějak vnitřně obhájila, což samozřejmě není správně, ale snažím se vysvětlit tu pointu. Aby si to vnitřně obhájila, tak prostě toho kluka podvedla, vyvolala nějaký konflikt a rozešla se s ním. V obojím případě je výsledek stejný, a to je to, že jsi podvedený, že jsi zraněný a že jsi sám. Podívej se, tohle to ale zapříčinilo nějaké jednání, nastavení, tvoje chování a i samotné myšlení a přístup, který k tomu máš. To znamená, je potřeba se z toho poučit. A pokud se chceš dozvědět, jak už nikdy nebejt v pozici, kdy se budeš třást ve vztahu a jak naprosto eliminovat, samozřejmě nikdy neříkejme nikdy, ale jak naprosto eliminovat to riziko, že tě holka ve vztahu podvede, tak mám tady pro tebe konečně program, který řeší tenhle ten problém. Je to program online kurz Ta tvoje, který ti ukáže a přesně ti vysvětlí několik důležitých věcí. A to je výběr, testování partnerky, nastavení vztahu a prohlubování. Vezme tě od A do Z celým vztahem. Bude to tvůj průvodce na cestě, který ti přesně ukáže, jak na to. Pokud tě zajímá víc informací, tak se podívej tady někde dole pod videem, uvidíš odkaz. Klikni na něj, podívej se na odkaz Ta tvoje a nech se vtáhnout do něčeho, co ti může reálně velmi výrazně pomoct. Já se na tebe budu těšit uvnitř programu a přeju hodně štěstí, měj se krásně.